Teďka skáčem jakoby. No vidíš, easy. Aha. Jo, já dám tady tu pičovinu. Akorát tam nesmíš stát, vole. Počkej, cože? Já dám semka pičovinu, ty dáš tam pičovinu. Cože? Jo, jasně no, tak tam musíme stát. Prvně ty dej semka tohle, vole. No. A teďka já tam dám tohle a teďka to musím dát někam do piče. No, tak Kurva. to hovno, no. Oh shit, A teďka pojď sem. to bere Ečkem. Holy shit. A teďka... Chytni chytni tu kubku. Ale chcípneš nebo co? Ne. Musíme se Oh dát shit, to, no. víš? Jsi retard, Ups.